Takže ahoj, vítejte u našeho dalšího dílu našeho Minecraft videa. Čau V lidi. tom dílu si postavíme barák a něco vám ještě řekne ten můj kamoš. Ano. Takže můžete vidět, že máme novou mapu, protože server se updateoval, dali jsme novou mapu, takže tu nic nemáme, akorát kamenné věci. To se vám dá, když tu budete, to se vám dá automaticky. Já jsem si akorát natěžil už ty železné věci, takže já už mám natěžený meč a krump. A v tomhle díle si natěžíme a postavíme si barák. Jenom takový základní. A pak si ho budeme postupně zlepšovat. Tak to by bylo tak všechno, co se tu stalo. A do komentu pište, jestli se vám video líbilo a jestli Máme chcete natáčet dál, a když tak pište nějaký náměty, co máme třeba postavit a tak. třeba hrát. No a ty kopy, ty máš železný krumpáč. Já jdu zatím na dřevo, kdyby to nějak. Nebo kde můžeme bydlet, třeba v horách nebo na pláži. Prostě kde chcete. Do ryti. A kdybyste někdo chtěl natáčet s náma, tak nám napište jenom do komentu. A IP adresa bude v popisku, jelikož ten, co se mnou teď natáčí, ten to tam minule nedal. Takže je úplný tento nont. Ale jo, našel jsem to. Shit. Shit. O co ti jde? Co tady šituješ? Čekaj. Proč? Ne, tak dobrý už. Natěžil už nějaký dřevo? Ty vole, já už kutám hlínu. Tak já už mám aj... Co to je? Jo, uhlí. Nejsem zvyklý ještě na nový textury, takže... Mám je teprve od včerejška, takže... Jo, a omlouvám se, jestli mě zase nepůjde slyšet, tak se za to omlouvám. Tak. Máš už hodně dřeva? Ty vole, on zase odešel bez tak. Půjdeme na těží dřevo. Hello, uhlí. Uhlí potřebujeme, protože... My jsme bezdomovci, jo. No, jsem tady. No ty vole, konečně. Já za chvíli půjdu. A není tady ani 3 asist, jo, takže to nepadají celý stromy, takže to je ještě těžší. Je ti jasný, že tady nikde nejsou stromy. Já jsem zatím nenašel ani jeden. Jsem našel džungli, jo. Aha. Já jsem našel jeden strom. Já jdu zatím hledat, kde můžem bydlet. Je jeden strom. Protože já se na tebe nemůžu portnout. Jo, vím. A já bych řekl, že tento měsíc nebo i příští by se ty sloty měly zvyšovat na 10. Nebo aspoň na 6. Takže je maso. Získáno surovina, juhu. Já mám 23 masa, jsem se připravil. Jo. Já 8. Bože, proč zase bude noc, to nenávidím. Čekej, já řeknu, co máte se. Tak, kopeme. No, kopeme do stromu, už to vidím. Tak, vlastně těžíme. Místo kopeme. Kolik toho mám? 28. Málo. Ty vole, já hovno vidím. Jo, tady. Tuk. A nevím, jaký ten barák bude mít tvar, jo, takže to asi ze začátku bude hnusný, ale pak jak to budeme zlepšovat v těch dalších videích, tak už by se to mělo dostávat do toho nejlepšího toho. Tak.
A vlastně nějak v tomhle tom měsíci bychom měli mít ten 10sloťák teda, takže připojil se nějaký hráč. Ty vole, zombák. Ty vole, má lopatu, má lopatu, vole. Jo, mlátím tím, vole. On mi nedal lopatu. Harant. Kurva. Prdele. Ty vole, on mi píše. A není v hovoru, ty zombák bez hlavy. Aha, já jsem měl, Vypnutý mikrák, to znám. Jo. Vole. ne, tak já jsem si to neuvědomil, já jsem tady mluvil prostě, Ty vole, dýňovej ten, budu mít dýň. Kurva. já jsem si to prostě vůbec neuvědomil. Takže No. ty jsi mluvil dost, jo, vole. Jenom do toho. Co to je za pavouka? Ty, kde jsi? Ty vole. Kdybys viděl tady toho pavouka, on je oranžovej, vole. Epic, vole. Máš dřevo? Epic fake. Dřevo? Jo, Máš? 2,35. To by mělo stačit, ještě mám ty kamerou součin. No, dobrý. Kde seš? Já tě nemůžu najít. No. Já jsem v džungli, hned na začátku té džungle. Jo, no, já když tak uložím pak set spawn a to bude náš ten, když nemůžeme žávat sety. Zatím, když jsme semka nenahráli pluginy, protože se nám moc nechce. Jo. Ty vole. Ale do dalšího dílu už tady bude mnohem víc pluginů. No. No, vám pak všechno Bude řeknu. papučino. Shnilé maso. Ale když tak nám fakt pište, kde máme ten barák postavit, jak ho máme postavit. Ty vole, epic fail. Jak kde seš? Já Já zabijím jakýsi debilní kostlivce. nemluv prostě, to se nedělá. Nevím kdo, vole, vždycky v tom. Vole, nevoluj ty zvolovaný. Ty vole, mě se to z té džungli úplně Fej, nevoluj, vole, já jsem tady. možností. Každý Nastavení průměrný Čech použije slovo vole ve větě. přesný tak. Větě, kurva. A... Hele, mám stopy civilizace. Jo, už mi to běží mnohem Já čistěji. taky, ale zombiku. No, jsem mrtvej bez tak, vole. Utíkej. Utíkej, Maso, chcípni maso. utíkej. Jak kde seš, já ti chci najít, postavíme si barák. Já musím dát Davea. Tým ne. Super. A zhořte. A postavíme si nějaký epický velký barák pak v nějakým 30. díle. Úplně budem. Jo, další známky civilizace. Počkej, já vylezu na strom jak jeníček a podívám se, jestli tady není někde chaloupka. Jeníček a Mařenka, že je ten nový Jeníček a Mařenka. Kde seš? Ježiš, kostlivec. Chci si postavit ten barák na poušti vedle džungle. Tady třeba. Jo, Tak já tady uložím set spawn, ať se tady můžeš parknout. jo. No, pojď. Fotni se. Máš maso? Jo. Dobrý. A kde seš? Už jsem tady. Jo, takže tady. Jo, Tady- tady seš. Chceš maso, ne? Já mám. Zatím. Jo, dvě, jo. No tak jdem stavět, z čeho ale? Z káblu a... Já mám takový námět, uděláme Mám dva šípy v hlavě. koblovou tu podlahu a zbytek uděláme z dřeva. Tak jo. Já si Chceš to tak tady, dřeva? jo. Máš cobblestone? No, jenom na podlahu, ale fakt. A ty máš 20 ještě. Tak já jdu Uděláme zatím, to tady, ne? já jdu zatím kopat. Já taky. Já udělám podlahu. No.
Tady, Jak vole, tady. To by se to řekne, když máš železo, že? Ty vole, netopír? Ty veselý. Tam je netopír. Kde? Tam. Čum tam. Nikdy neviděl netopíra nebo to? Ne, ale tam fakt je. Já vím, ale vidím. To tak, ale to jsem ještě nikdy neviděl. No tak, Možná v příštím díle už si ten barák budeme mít víc vylepšený. uděláme si tady nějakou automatickou farmu. A to musíme nejdřív získat redstone. A takové ty kraviny. No tak, začni dělat podlahu. Jo a dej mi 8 cobblestone a udělám pec. Nebo víš co, asi natěžím. No tady máš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Možná jsem ti dal víc, nevím. Dal jsi mi 9. Nebo já nevím, já jsem to... Uvidíš. Ty jsi to vzal zase zpátky, vole. A nebo jsem... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, do díry to hoď, vole. Jo, 9 mi jich dal. Crafting table, ty vole. Mám. Všechno dám, všechno mám. Crafting table. Jsem A šupnul. máme tu. Ty Jo, nemáš... budu mít možná to Co? kábel. Nebo já mám ještě jeden, mi zbyl. Jo, to nám vystačí. Já vím. No ještě mi to vem, hej. Počkej, já udělám zatím sklo. Mám 2. Mhm. Tak, a tím jsme skončili. Já jdu zatím Hej, těšit. doufám, že jsem nezapomněl zapnout ty, Co? aby jsme mohli mluvit. Tak já mám sluchátka. Když tak to bude tvoje chyba. No Ale ten. jo, mám to zaplý. Jo. Tak já Jo. jdu dělat kolem toho, ty natěž ten kábel a dodělej tu podlahu. Já mám, jo vlastně. Jo. No, tak ty udělej zatím ty dřevěny ty. Jo? To bude mít obdélníkový tvar jako všechno. Jo. Jo. Jak vidím, tak asi bude muset za chvíli končit. No, já už za chvíli půjdu. Však to za chvilku do Ty toho vole, mě malou zabil písek. písek. Jo. Písek je vražedný. Ty víš, co on padá, když to... No, no. To si došlo mi dřevo. No, ještě mám 12 dřeva. Ale slípka. Kdo jsi? Ano. Máš dřevo? Kdo tě žít? Aha. Já mám 2 staky. Já mám 2 staky. No tak to jsi nemohl říct. Když jsem ti to říkal. No Jsi tak to nevím mi kdy. hodí jeden stack. A kde seš? Tady. Skáče za tebou. Já mám vlastně 3 staky, tak ti hodím 2. 19. Vidělka dobrý člověk. No to víš, že jo. Já mám 1 uhlí. Máš uhlí? Jo. Hoď do pet. 17. No. Dík. Máš to sklo už? A je tam 12. Uděláme to tenky, ne? Ať to nám vyjde. A ty zavři. A co tady toto jako, to nebude z koblů? Co? To je to? Tak. Já nemám kobl, víš už. No, já už mám jenom 7. Z čeho bude střecha? Střecha bude špičatá. Špí. Ten no. Taky ze dřeva a ze schodu. Tady seš. Tady seš. Tak už to ukončíme, ne? Tak. Doufám, my už se v tom díle s vámi loučíme. Doufám, že se vám toto video bude líbit. Dejte like a A těšíme se na vás v dalším díle, takže papa, děti.